Ne, Pomáčku. Polož to pivo a Podívejte pojď. se, Polož co to dělají. pivo. To pustit ho koupila nebo co? Polož to pivo a pojď. To je moje pivo. Tak polož to pivo a Nech pojď. to bejt. Nebo co? No on se klepe, že? Nech to bejt, nebo já bych tě... Nebo co? To mi nebude mít, no. Chceš si sednout? Může vemít. Půjď to pivo, půjď to pivo. To je moje pivo. Kde to jsem? Půjď to. To je moje pivo. Nebo bezle. Kurva, já zavolám policajti na obě dvě do piče a znáte na to. Kurva, polož to do piče, kurva. A nech to už, a nelípej. A sedíš si tam na piču, kde zbývá. A nechýmej si ju. Nechýmej si ju. Nebo tě přežije, aby si pozíš tam. Já už si byl dneska u Netrefím, nás. netrefím. Já už byl dneska u nás, Netrefím. že? Já jsem u vás nebyl. Nebyl u nás. Nebyl u nás. Nezví na mě, kurva. Nebyl u mě. On. Do piče, už je sereš, do Ty piče. jsi nebyl u mě. Ona za tebou nešla, ty chodíš za mnou. Ty jsi u mě nebyl. Bába šla z Zučku, jo, On se do na školky nebyl u mě. a tam teďka mladá. Na chodbě. Že Na přišla chodbě, ve nechci u ráno. tebe, na chodbě. Že zebrala všechny peníze a všecko. My zabral, že to byly její peníze, ne moje. A neříkal co? Říkám, tak Neříkal co? to je na Paní, on neříkal co? Neříkal co a jí udělky. A co za ní Jdete, říkal? nezerte mě. Budete tady, já bez zle. Odpůl vyděláte obě dvě, vy kurvy. Já myslím, že Nezerte už do piče obě dvě. já nejsou u tebe kurva, u tebe kurva. Děláte jenom osturu tady.